Takže když jsem takto, tak takhle to je OK. Já si myslím, že to je lepší. Takže počkej, já si ho dám normálně asi tak, jako ho máš ty. Asi jo. Normálně se poučím A od s... tebe. Já se slyším docela míň. A, hele, whatever, nebudem to asi. Ne, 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 pouč jo. mě, pouč mě. A já si myslím, že takhle je to dobrý. V rámci. Že samozřejmě, když... Nemůžeš funět do toho, jsem no, pochopil teda, člověk jo? musí být trošku dál. A nadechnu. Takhle. Nadechneš se a pak zase mluvíš. OK, takže takhle, jak to mám teď, tak je to cajk. Aby jo. Kdybys tam měl pop filter, tak to bude ještě jako lepší, ale pak ti zase nebude vidět na obličeji. Takže... Ty jsou celkem velký, no. Jo. Slyšíš se dobře a mě slyšíš taky dobře, jo? Slyším tě dobře, všechno hraje jak má. Je, počkej, já jsem tenhle. Jo. Aha. Tak mě možná ještě trošku... Pejš. Jo. Se musím slyšet pořádně na hlas. Takhle, jo? Jo. OK. To je výhoda, když tady mám nějakého audio a jsi vlastně první audio guy. Mm -hmm. Potáž mu druhý, protože Jan Zemánek, fotograf, ano. dělá i audio. Mm -hmm. Je nějakým zvukařem. Jo. Čau Honzo, znáš ho? Neznám. Možná znám jméno, něco mi to říká, ale třeba kdyby ho viděl, tak podle obličeje ho znám. Ale... Brňák. Brňák. No. <laughs> Já jsem taky Brňák, ale jako ale jako dítě jsem žil asi do osmi let. V Brně. Od dvou do 8 let jsem žil v Brně. Ale v posledním dílu jsem posral vodní dýmku tím, že jsem zapalil… Uh, že jsem ji zapalil a měl jsem přepalený tabák. OK. <laughs> dneska jsem ho vyměnil včas a, a bude i možná i chutný. Bude to chutný. Tady nám napíše, až to bude ready. Yes, Teďka yes. máme 91 stupňů ze 130. OK, takže. to je elektrodýmka. Takže dneska dáme tam i sponzora tohoto videa. Hukomank. Ne, Hukamonk. Hukamonk? <laughs> Hele, je to česká firma okay. a je to jediná elektronická dýmka na světě. Jakože mm. wow. elektrika a jedeš. Je cool. V čem, v čem je to dobrý? No, nepřepále ti to koberec třeba okay. na ofisu, v a tak. Ten design je takový trošku... Star Wars. Trošku, jo dobře, tak Star Wars. Dobře. Chápeš. Ok. Takže je dokonalej. <laughs> je to krásné. Je to nádherný. Je, Dropuju je. fotky a udělám asi i nějaké krátké je to, i je to netradiční design. Člověka by nenapadlo, že to je dýmka. Že? Vypadá to jako nějaká čistička na vodu. nebo Tifuzor. Ja. Jo, jo. Um, ja, jsem hejter hrozně všeho. Matěj, ale za boha nevím příjmení. Matěj, uh, to je složitý. Dobře, Chru, Matěj. Ne, Matěj Chrudina, a.k.a. Jemine, což je taky moje takový pseudonym. Ty jsi Takže. repoval. Uh, trošku repuju i teď, ale mám to spíš jako takový koníček, když mám náladu, tak si něco napíšu, vytvořím. Okay. Ale neberu to jako full time, nějaký focus. A počkej, máš jako normálně nahrána tracky na, jo. na YouTube? něco mám na když YouTube. Když dolů připojím link, tak si... Určitě, určitě, určitě. na tak YouTube jo. jemine s dlouhým E, jako jemine. Ono to je jako složitý, jak to vzniklo, ale v podstatě, jak jsem Matěj, Takže tak se tak říká, ty jsi ale Matěj, že jo? No. něco skurvil nebo ta. No, no, no. A že jo, jemine je vlastně taky takový jemine. Já že jsi něco skurvil, takže vlastně z toho. Jo, z, jo z, ale jako Matěj, jemine. AKA jako Gemini, jako blíženec. Tak a to, je to jsi taky blíženec. Jo, takže to je takový spojení mě a je to nějak takovej, taková věc, která vykrystalizovala z různých mých životních etap. Hezky, pěkně. OK. Uh, takže Matěj je audio guy, Jo, zvukový mistr, ne, tvořím zvuk, audio to je... Dobře. Ča, zvukař už zní líp, to je lepší možná. Tak máš kamera guy, audio guy. Já vím. Tak OK, si to, dobře. to Jako splacujíš. Já ti rozumím. audio guy. Zvukař. Jsou zase audio zvukař guy. přijde takové, že takové komunistické trošku, víš? Prostě audio guy je takové, že... Jakože že když se řekne zvukař, audio. tak si člověk představí toho týpka, který zvučí ty kapely, že jo, no ne. Brko. Já si, já si představím toho typka, co uh, s tím tágem lítá, víš? Jo, no to je A mikro... to je většinou nějaký starší pán. No, ne, já to dělám taky tohle. Jo? No, jasný. No, tak na mikrofonista, pláce... no. No, na place, co jsem já viděl, tak to je většinou nějaký starší pán s takovou velkou, velkou jako kapsou, kabely, takové artuditu. Jo, Kodici. jako ten, ten, co zvučí všechno dohromady. Ten, co tě jako jenom s tím tágem jako... Jo, no tak to zvučí. je mikrofonista, no. no. mikrofonista. No, ale tak to dělají to cíl... i mladí kluci, jako. Fakt, oni. Jo? Nejdřív jsou mladí, až pak jsou. Jako <laughs> Jej, tak... to chodí. Jo, jo. Máš už nějaký šediny? Nemám. Nevidím to ani na sobě. Jsem blondětej, takže. Já jsem ještě mladý, vlastně. Jsem ještě mladý dítě. Hmm. Ale jako by. Uh... Starý duchem. Samozřejmě. Ale někdo, někomu zešednou vlasy třeba jako ze stresu. Že? To je pravda. Jsou lidi, kteří Vlastně... Se jim stane něco že životě a najednou jsou celý šedivý. Mám kamaráda, který má je 25 a už je celý šedivý. Jo. Ty víš, o kom mluvím. No. <laughs> Hezky, pěkně. Yes. Eh, co, co, co jsi vystudoval? Ty jsi studoval audio vysloveně, a že jsi věděl, že skončíš u audia, nebo? Eh, já jsem studoval na FAMU. Někdy od roku 2012 až do roku 2017 nebo 18, nebo 13, až 18. To je ne, díl to... než 4 roky. To je vejška. Jo. Já Takže jsem, to mělo být 5 let. jako bakalář, jsou 3 roky. Já jsem do toho ještě to měl dva roky rozložený. Takže tak... pět let bakalář. Jo. A pak jsem začal studovat čtvrták a z toho jsem nějakým způsobem vyšuměl pryč. Protože už jsem se chtěl věnovat víc té profesi a v té škole zrovna v ten moment jsem neměl nějaký takový zázemí, který by mě nutilo tam jako zůstávat. Mm -hmm. Ale jako už od dětství, zhruba od nějakých jedenácti jsem poprvé jako zkoumal vůbec jako hudbu a tvorbu nějakých koláží zvukových hudebních na, na kompu. Mm -hmm. jo, což mě jako chytlo někdy kolem těch jedenácti, nebo nevím, že jsme byli na škole v přírodě někde s klukama jsme psali nějaký rap anglický, nějaký úplný <laughs> shit. Ale že... kouřit. Parád. Jo, jo, jakože Myslím, že to kámož vymyslel, takový rým, jako fuck is easy, fuck is funny, many people fuck for money. <laughs> okay. Ale to jsem se na to teď úplně random vzpomněl. Ale jakože v, nějak v ten moment, když jsem byl nějaký pátý, šestý třídě, tak mě to chytlo a začal jsem prostě vyrábět svoji hudbu na kompu v nějakých freewareových softverech. Takže nějaký Fruity Loops kreknutý? To ještě ani jsem neznal Fruity Loops, takže ani toho možná nebylo a nikdy jsem to nepoužíval. Já jsem byl jako úplně random Linuxový člověk, yes. jako, že jsme, takže vlastně jsem používal Hydrogen, což byl takový prostě open source drum machine. Audacity samozřejmě mm -hmm. že, na editaci zvuku i na, třeba na komponování, podobně jak se to dneska dělá v jiných, a softwarech nebo v davech a používal jsem úplně random freewareové věci, které jsme vždycky s mým tátou nějak zprovozňovali. Teďka mi na to psal i nějaký skripty, různé věci, jak ty věci propojit v rámci toho programu, mm -hmm. teda v rámci toho operačního systému, protože ten vám nabízel v jednu dobu. Já nevím, jak je to teď, protože už používám Mac, ale předtím vlastně bylo možné propojit několik samostatných programů přes jako takový další program, dejme tomu, který se jmenuje Jack, a tam bylo možné všechny ty zvuky jako propojit. Aha. A pak to a nahrávat třeba do toho Audacity nebo tak, takže to umožňovalo vlastně pracovat v rámci celého softwaru. To je takový softwarový mixpult v, podsta v podstatě. V podstatě jo. Samozřejmě funguje to jenom na, na to, že to jednou nahraje člověk, pak to zavře a už se to nikdy nemůže uh -huh. jako zopakovat, že? Takže to je spíš takový jako na různé experimenty, nebo tak. Uh -huh. Ale bavilo mě to. A když jsem se pak v 15 rozhodoval, co dál dělat, ne, ne, tak whatever. <laughs> Počkej, v jedenácti si zkoumal hudbu. Jak, mu, jak vypadá uh, zkoumání hudby v 11. Jako, Jakože si střískal s něčím, nebo? Ne, tak já jsem hrál <laughs> trošku na klavír. Poslouchal jsem Wu-Tang. Uh, a různý jiný ještě rapy, možná trošku Eminema v té době taky. No a prostě mě to fascinovalo obecně, jako ten... Fascinoval mě rap. Já to možná trošku přitáhnu. Jo, to pro... určitě. Yes. A ten šláhaun je trošku... trošku daleko. Je, počkej, podrž to. Yes, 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 počkám, počkám. Je to moc velký. Mm, asi jo jsem někde slyšel. Možná otočit na druhou stranu. To se ještě musí doladit, tenhle kabel, kabel k tomu, nebo to není kabel, že jo, to je šlauch, tak ten šlauch se musí prodloužit. Je to krátký šlauch. Ale má to dobrou chuť. Je, neškrábe to tolik. Je to cool. Máme ho i v záběru, takže takhle vypadá ten kotlik. Dobrý kotlík. A na FAMU jsi teda studoval přímo zvuk, jo? Na FAMU jsem se hlásil si vem. Jo, v maturitním ročníku. No, to, je, to je dobrý, že tam vlastně člověk podá přihlášku v listopadu a vlastně do ledna nebo tak nějak zhruba ví, jestli je přijatý, to mě teda přijali. Tam jsou dvě, dvě kola, ještě další, že první kolo Tam je... Tam jsou že... talentovky, ne hlavně? Tam jsou talentovky, Co no. jsi dělal jako talentovku? Hrál jsi na piano, nebo to to zarepoval jsi je... jim něco? Ne, e, jakoby na, web? na piano jsem trošku hrál. Tam, ale e, primárně jde o to, že člověk musí napsat nějaký rozbor, nějaký film, pak nějakou esej na téma, která je každej rok, který je každý rok jiný a potom nějaká vlastní tvorba. Mm -hmm. no, takže tyhle tři věci, plus k tomu všemu se musí napsat různé explikace, život, proč to člověk jak udělal a tak. No a to je tam člověk všechno jako odevzdá, pak čeká ty dva měsíce, než oni vyberou pár těch lidí, kteří postoupí do toho druhého kola. V druhém kole jsou zase nějaký další spíš jako ústní zkoušky nebo jako pohovory. Tam jsou tam nějaký další rozbory, které se dělají na místě, že vám pouštějí ukázky a vy to nějak posuzujete. No. Bylo to v té době, to bylo ještě hodně jako hudebně, bych řekl. A tak ty jsi studoval nějakou jakože hudbu? Ne. ne Filmovou jako... nebo? Ne, ne, rozhodně ne. Nestudoval. No. Já, já jsem byl na Gimplu normálně. A co byl teda tvůj jako obor na FAMU? No na FAMU byl f zvuková, hudba. Tvorba. Zvuková, zvuková tvorba. tvorba. Jako okay. lidi, že mají pocit, že když se řekne filmový zvuk, nebo když jim řeknu, dělám zvukaře, tak prostě, jo, tak ty děláš hudbu, jo, a... A tak to jako není. Že, jo. že okay. Hudbu v dnešní době buď nedělá vůbec nikdo a lidi si jenom kupují z nějakých banek, anebo pak to skládá nějaký skladatel a ten slukař mm -hmm. zodpovídá za ten celkový mix toho filmu. Zpracování toho mluveného slova, atmosfér, ruchů té hudby a nějaký ten výstup. Ten konečný výstup, aby měl správnou hlasitost, aby tam nějaký frekvence moc nepřevyšovaly se před druhým a prostě srovnání toho zvuku po technické stránce i po té estetické. Mm -hmm. A to je vlastně úloha toho zvukaře. Takže když vám někdo pošle třeba video a už je tam hudba, di dialog, všechno tam je, tak ten zvukař se postará o to, aby ty jednotlivé prvky zvukové se dobře doplňovaly a aby nešly moc přes sebe, což je věc, kterou se člověk musí prostě naučit. A musí se to naučit jako poslouchat. A je to nějaký dlouhodobější proces. No. A hlavně to není jako vzoreček. Víš, že prostě naučíš se vzoreček a takhle to funguje, ale musíš mít i nějaký čich na to, nebo respektive sluch, abys určitě hlavně věděl, že co s čím jo a co s čím ne. Teď, teď mám v hlavě hlavně uh, sound engineering, Aha. protože jsem viděl hromadu a ujíždím si hrozně na videích, ano. kde vlastně máš jenom footage, a z hudební banky si postahuješ jako efekty uhum. a jenom čistě z těch efektů děláš tu atmosféru toho videa. Uhum. Já to miluju, jak to vypadá šíleně. Prostě jedna jedna linka prostě videa a potom tím 20 linek různých efektů. Jo, tak těch stop, který člověk používá pak v tom projektu, to jsou i stovky jako když je to velký film. Že jo? A za, zase záleží na tom, jak člověk umí být úsporný, že jo? protože někdy ty zvuky jako už jsou tam moc a když člověk odstraní tři nebo čtyři z toho, tak zjistí, že to nemá moc žádný jako hliv hmm. na ten výsledek. No, takže. Ok. A ty si teda nedodělal nedodděl, vejšku uh, nebo nepokračoval jsi magi, v magistru, no, protože ma... jsi už dělal živnostníka a už si nějak jako no, potřebo... haslil, nebo Potřeboval jsem se nějakým způsobem živit a No. A ta škola prostě v ten moment nebyla pro mě. Neříkám, že není pro jiný lidi. Jo, protože to je čistě jenom na tom, jak to ten člověk vnímá. Jo, A pro mě to zrovna v tu dobu nebylo. Možná jsem měl nějaký takový životní období, kdy jsem potřeboval jako něco jako utnout a prostě začít na sebe. A spousta těch věcí jsem se pak naučil až jako když ale, jsem, ale začal no. jsi jako podnikat nebo živit se tím, až když si ukončil to studium? Ne, nebo už, během, už studia, během studia. Většinou během studia, jelikož těch zvukařů je třeba málo a ty produkce to zkoušejí tak jako nahnat ty mladí lidi, mm -hmm. protože ty mladí lidi neví, co, co by si měli říkat za peníze. Že? Jasně. Ne, takže jim volaj a zkoušej to, takže člověk se dostane hned z začátku pak na nějaký low budgetovky tohle a objevuje ten trh, jak to tam funguje a postupně se vlastně dostává že jo, K nějakým jiným větším produkcím nachází si ty kontakty a tak nějak si začne budovat tu síť. Já to nechávám vysloveně jako přirozeně plynout, jako nikam se necpu na sílu, mm -hmm. když, jo, ale samozřejmě každý má úplně jinou strategii a možná je to tím, že nejsem úplně striktně zaměřený na nějakou jednu věc, ale spíš furt jako objevuju. No. Co to znamená? To znamená, že. No, Neděláš jenom postprodukci, ale že přesně, chceš zabrnout do no, produkce? Jako, a... jako, že jo, člověk na jedné straně se chce uživit, na druhou stranu chce nějak uspokojit svoje kreativní choutky, takže e, si volím prostě projekty podle toho, jak jsou pro mě výhodné zrovna v ten daný okamžik. Uh -huh. e, a ne, n, prostě neinvestoval jsem nějak do jedné cesty, protože ten filmový zvuk nebo obecně zvuk že je rozvrstvený do několika podprofesí a každá má svoje specifika a každá má nějaký prostě technický... To je takový podle mě největší rozdíl mezi Amerikou a Českem, jako no. takový nejzásadnější, že v Americe mně přijde, že jsou všichni jakože striktně zaměření hodně úzkoprofilově na nějakou danou věc a my Češi tady, Čechoslováci, děláme, umíme prostě hromadu to. Víš, jo. Jako máš už jenom jako člověk, co točí videa, tak no. taky umí něco málo ze zvukem, no. taky umí něco málo ze světlem a že hromadu věcí prostě si dokáže nějak lajcky na nějaké minimálně prostě úrovní, základní udělat sám. Mm -hmm. Nejsem si úplně jistý, že v Americe to ty lidi mají úplně, úplně stejně. Se člověk musel zeptat nějakých Američanů, ale věřím, že v Americe je tam možnost toho úzkého zaměření daleko větší. Protože... A hlavně uplatnění. No je, protože ten trh je větší. Takže ty... Mají větší budgety, můžu si to dovolit. Jo, takže pak jako někomu posílej videa jenom proto, aby někdo se živí třeba jenom střihem dialogu. Třeba i jako na sebe. Mm -hmm. jo. Ale tady v Česku, že když člověk je zaměstnaný v nějakém studiu, třeba v Soundsquareu nebo v Beepu nebo v jiných, Studiích, tak tam taky dělá, prostě třeba jenom jednu tu část. A je placený za to, že třeba edituje nebo nahrává mm -hmm. ruchy, nebo dělá ruchy jako ruchař. Že jo, ten ruchař? Je, ruchař. O tom mi něco řekni. Jo. No, tak ruchař, že jo, to je, v Česku se tomu říká brunclík, brunclík, podle pána, který to jako tady začal poprvé dělat. Mm -hmm. A je to v podstatě, že jo, nahrazení toho kontaktního ruchu ruchem, jako. Uměle vytvořeným v prostředí nějakého studia, který má nějaké akustické specifikace. Nebo spe... dej, mi, dej mi příklad, ne, nevím, co si vám představit. Představuji si totiž uh, situaci, protože my jsme se potkali vlastně uh, na natáčecím Dní Provox, no. kde jsme se i bavili, že když něco vysekáváme, když tam bude dubbing, tak prostě no. musíme si nahrát místnost. Jo. Nahrát si zvuk místnosti. No. Kdo nedělal zvuk, neví, o čem mluvíme, to musí přijít jako, jako fantasmagorie nahrávat míchno, místnost, ale nahrávali jsme místnost. No. Uh, to znamená, že ten uh, Brunslik není... na, nahrává jakože fejkovou místnost a do... to, to úplně není ono. Okay. To, že jo, ta místnost nahrává kvůli tomu, že zvuk na to, aby pro toho posluchače působil přirozeně, tak musí být nějakým způsobem plynulý. nesmí tam být moc střihů, ano. který měněj Měnějí nějaký poměry hlasitosti a tak to pak člověka znervozňuje a není to přirozený, protože i náš mozek vnímá ten zvuk spíš jako plyn kontinuálně. Mm -hmm. že, u toho obrazu si můžeme dovolit rychlejší střihy a změny úhlů, pohledu a furt to nějak funguje, že i oči, a naše jako vize funguje jiným způsobem než uši. Mm -hmm. A ten, ten ruch tojí místnosti se nahrává kvůli tomu, aby v momentě, když tam potřebujeme vyplnit nějaký hluchý místo nebo nahradit něco. Tak tam dáme ten jakoby šum té místnosti, aby mm -hmm. ten byl kontinuální přes celou tu stopu toho zvuku. Yeah. Co se týče těch brunclíků, tak to jsou vysloveně ruchy jako položení skleničky, kroky, šustění hadrů, to jsou ty základní, ale pak to může být, já nevím, vrzání nějakého kola a teďka design toho zvuku, Jasně. aby to. nebo vrzání židle nějaký zajímavý, otevírání okna, rozbití. To, jsou právě, to jsou právě ty sound efekty. To jsou ty zvukové efekty a v češtině se tomu říká brunclíky, v angličtině se tomu říká foley. Uh -huh. a je foley artist, je někdo, kdo je ve studiu, má tam spousta krámů, má i nějaký warehouse, který že, má... Že teďka mají dropnu video, já jsem no. na to narazil. No. Nějaký americký borec, no. co dělá ty tyhle efekty na líbání. Na Nalíbání, Na líbání. Na líbání. Okay. Jak u toho žere, já nevím, banán. Jo. Ja, okay. různé věci. A takhle to vypadá. Teďka, když jsem to našel, tak tady to dropuju. Audio is life. And if I do my job well, you won't even notice. My name's Tim. I'm a Foley artist for The Bachelor. And this is my process. OK. Hrozně jsem se pobavil na tom. OK, OK. Nebo, nebo uh, takové asi nejznámější je, zvuk lámaní kosti nebo jo tak to je tak takový... vezmeš zeleninu a zelenina ale jako v prostředí českého filmu tohle nečekej víš co? <laughs> tam se lámou ruce jako na no samozřejmě <laughs> ne ale tak jako netočí se tady moc filmy kde by bylo tolik krvaček jo to je pravda jo takže spíš jako v tom prostředí českým se spíš soustředí na ty taky ty všednější ruchy <laughs> a ten vlastně co dělá ten uh, ruch je že přibližuje tomu divákovi nějaký další věmy ohledně toho předmětu. Že? Protože v mm -hmm. obraze to nějak vypadá a zvuk tomu, když ten zvuk jako přeexponujeme, tak můžeme víc zdůraznit nějaký, nějaký charakter. Jasně. Věci, že když se někdo sedne do nějakého starého křesla a použijeme nějaký příjemný jako křupání nebo nějaký vrzání, tak si člověk představí líp to křeslo. Jasně, to je a ten je sound engineering, přes... který vlastně No to populujete... není úplně engineering, to je sound designing. Sound designing, jako, ano. a, a tam a to dělá ten třeba Foley artist v kombinaci s nějakým třeba sound designerem, který pak vezme ty ruchy, co ten člověk jako vytvořil v tom studiu, že vrzal nějakým dřevem v momentě, kdy se tam hýbe ta židle, on pak ten zvuk vezme a ještě ho nějak upravuje, nebo k němu přidá zase nějaký další syntetický zvuk mm -hmm. a vytvoří nějaký finální jako zvukový design. Wow. Jo, a to je ten to je sound designing, který spočívá v té kráse toho zvuku nebo v, v nějakém tom věmu toho zvuku, a pak ještě že, pak se to ještě míchá v kombinaci s dalšíma zvukama, a nakonec třeba ještě se dělá nějaký jako mastering. U té hudby, se tomu říká mixing mastering, ale ono dneska je to většinou spjatý do jednoho procesu. Mm -hmm. jo, že vlastně, Já bych to chápal tak, že mixing je vyrovnávání těch jednotlivých vrstev toho zvuku, hlasitostní srovnání a nějakým způsobem, že kdy, kdy ten zvuk má ustoupit jinému a ta dramaturgie mm -hmm. toho. A ten mastering je potom ten finální celý zvuk, jak je celý nahlas a eh, jak je zpracovaný tak, aby mohl jít třeba do kina nebo by mohl jít eh, do televize, protože mm -hmm. každý ten. Každý ten formát má jiný hlasitostní preference. Že v kině si můžeme dovolit daleko větší dynamiku, mm -hmm. protože za prvé jsme dál od těch reproduktorů, takže, takže když je ten zvuk jako hodně nahlas, tak nás to tak neruší, jako když se na to díváme v televizi, kde většinou je ta dynamika co nejmenší, Jasně. Že to vlastně všechno hraje stejně hlas. To si člověk může uvědomit, když si stáhne nějaký film a koukáte na něj doma, tak musíte furt na volume. Jo. A teďka začne tam nějaký výbuchy, tak to stáneš, pak zase lidi se baví, tak to vytahuješ. A to je právě proto, že to někdo ukrad a použil zvuk, který byl smíchaný spíš do kina, než do televize. Mm -hmm. no. Televize je tím pádem to samý. Ne, ty, televize má tím pádem jako menší dynamický dosah. A obecně, když posloucháme věci někde doma, tak nechceme tak velkou dynamiku kvůli tomu že to pak může působit tyhle věci. A uh -huh. hlavně nevíš, na čem to bude ten člověk uh, sledovat. No, takže to Jestli člověk chce vyrovnat, nebo... takže to chce co nejvíc jako vyrovnat. Slyším, jak jsem přervaný, ale mě to nevadí. Uh, Můžete být i sluchadlama trošku. Možná jo. Že se no. trošku nahlásí. Já, já ti to upravím, hele. Ok. Ale já mám rád syrovej zvuk. Jako. No, jo. jo? Ono to pak ve finálu zní trošku jinak, než jo. to slyšíš teď. Okay. Ono to je před preampama tohle. Jasný. Dobře. Tam, tam to jako, Já jsem fakt mega spokojený s tím Rodečkem. OK, no jo, tak oni, oni dělají dobré věci. Cenově dostupný a zároveň jako jdou dopředu i technicky, že mají to dotekový. Uh -huh. Ty displeje. I to vypadá hezky na stole. Vypadá to hezky, nevypadá to lacině. Že jo? a ty fadery jsou dobře udělané. hezky se s nimi míchá, jsem to zkoušel. Není to špatná věc. A myslíš, by líbí ty gumový tlačítka. No tak jasný, jo. <laughs> to jsou pedy. To je jako cool věc. Hodím fotku, na co koukáme. OK. Nice. <laughs> uh, no, takže, takže. zvuk. Uh, zvuk. Uh, v podstatě ty jsi nebyl nikdy zaměstnaný. Ty děláš pořád, nebo od jak živá, co děláš, tak děláš jo. na živnost. Jo, to je většina lidí v, jako ve filmové profesi dělá na živnost. V podstatě švart systém. Možná dalo by se říct. Někde, ale věc mi to v Ale v podstatě je to tak, že vás jako najmou na ten konkrétní den v podstatě. Takže uh -huh. vy, vy platíte, teda vy posíláte faktury za ty dny, kdy tam třeba na tom projektu jste. Jo. A nebo dostanete peníze za nějaký celý projekt. Ale jsou lidi, kteří jsou zaměstnaní, a to jsou většinou zaměstnanci televizí nebo tak, tak tam jsou lidi normálně. Jo jako zaměstnanci s nějakým fixním platem. Jasně, ale to ani asi úplně nejde dělat, abys měl filmovou produkci a měl jakože nějaký větší, nebo takhle, máš nějaký klíčový lidi, což máš jakože na furt? No. A podle velkosti toho projektu si pronajímáš další lidi, že jo? Potřebuji, aha, potřebuji další dva stříhače, další tři kamermany, tak na vyslovené nějaké projekty, že to vlastně musí Do být tímto stylem. nevidím stoprocentně, takže tady bych ti ne. No ne, teoreticky, jako. Jo, ale myslím, většinou, takhle. většinou, co mi přijde, že Takhle, nevidím do toho, jak si najímají střehače, protože to je jako hmm. není můj obor. Ale u toho zvuku většinou je tak, že u drtivé většiny nějakých menších projektů. Teď jsme se moc potichu. Se mnou. Yes. U drtivé většiny nějakých menších projektů, že to dělá jeden člověk tu postprodukci. Když, hmm. je to nějak... Když jsou to takové ty věci, co člověk může dělat doma, a je to pro internet nebo není to nějaká velká produkce, tak to většinou dělá jeden člověk. Uh -huh. No. A potom, když je to nějaká složitější věc, tak tam už se to vrství, ale to je spíš otázka těch studií a v těch studiích nedělám, takže tam ti nemůžu říct úplně 100%, jak to funguje. Ale, jako, protože jsem to nezažil osobně, ale je to tak, že třeba v tom Sound Squareu, co vím, tak tam, že jo, jsou lidi, kteří nahrávají ty ruchy Jiní lidi to stříhají mm -hmm. a pak jiní lidi to celý jako míchají. Přičemž ty lidi v občas dělají třeba, chvilku dělají atmosféry, pak třeba chvilku dělají ruchy, pak chvilku nahrávají, že můžou jako přeskakovat mezi těma jednotlivými pozicemi, ale nikdy tu celou věc jako jo. nedělá jeden člověk. Je to vždycky rozdělený mezi víc lidí, přičemž pak na konci se dělá ten mastering, kdy vlastně ten, nebo ten to míchání toho filmu, kdy vlastně už se otevře celý ten projekt se všema těma jednotlivýma zvukovými složkama, s tím dialogem už upraveným, s atmosférou upravenou, s upravenýma ruchama a ten mixer potom už tomu dává tu to finální jako finální podobu, kdy vypíná, zapíná různé zvuky. A nebo třeba si řekne, tohle se mi nelíbí, použiju si něco svýho. A už je, ale už má tu výhodu, že jiní lidi před ním předpřipravili celý ten projekt mm -hmm. a on už může jako ubírat v podstatě. Jo. V podstatě to je ta výhoda. Ne to, že to tam, že vám to ty lidi jako všechno dají, ale že ty no, vy No, výhoda. Pak... <laughs> Nejhorší, co já mám, nebo co já znám, je zbavovat se footage. Jo. To je pro mě jako, protože já nikdy nevím úplně přesně. Jasně, hmm. máš tam pravidla, musí to splňovat prostě dramaturgicky nějaký pravidla, musí jako to podporovat ten příběh. Hmm. A jakmile to nepodporuje příběh, musí to jít ven. A právě okay. to, když si já rozhodnu, že OK, to moc nepodporuje příběh, ale je to tak hezky natočený, tak já to nechci dát ven. Ale měl bych. No. A to je jako takové, že jako by prostě trhal živý maso ze svého těla, víš. Okay. Takže já mám s tím takový trošku problém. Takže... Jako zbavovat se footage. Mm. Máš projekt, já no. nej, máš tam video, já nevím, blasto, jako, svoje třeba. To či, video, třeba nějaký videoklip video třeba? Nebo video nějaký film? úplně ne, to, tak tam máš jako jasný, asi mm. zhruba minutář mm. minimálně, kolik jasný. to má trvat, ale, ale spíš když máš nějaký neurčitou footage, no. tak třeba nějaké vlogy řekněme, no. nebo nějaké tutoriály a máš tam nějakou hromadu třeba b rolů udělaných a teď jako vyhazuj. Když se si tu práci, vypadá to hezky, hmm. ale nepodpořuje to, ten, jako, ten story, no. to story, tak prostě to musí jít ven. A s tím já mám, já mám mega okay. problém, že mě to tak líto. Prostě vyhazovat, víš? Jako to, jasný. Footage. No, tak, ale to je trošku něco jiného než u toho zvuku, si myslím. Jo, že vlastně Ten zvuk to je vrstva. To je, jako, že to je několik těch vrstev. Uh -huh. To je vlastně něco jako grading toho obrazu. OK. Jo, že vlastně my ubíráme tom zvuku nějaké věci, aby jsme směřovali toho diváka, nebo aby tu jeho pozornost jsme směřovali k nějakým konkrétním javům v tom obraze. Jasně. Takže není to čistě jenom o tom zbavovat, jako většinou se všech zvuků jako člověk nezbavuje, ale spíš některý třeba stiší, některý zvýrazní, uh -huh. anebo některý ještě při tom mixu může vlastně i nahradit jiný. A je u toho finálního střihu to... I přítomen režisér? Že sam jako do většinou, toho peca... co já vím, a když jsem dělal filmy na škole a tak, tak většinou ten režisér tam chodí až v nějaký moment, kdy je to už víceméně hotový a dělá se takový ten jako, že se to poslechne, celý ten film se pustí. A režisér řekne, no, ale tady to zavření dveří bylo moc nahlas, nebo A tady bych nedával ten zvuk, ten mi přijde rušivej. Mm -hmm. A tak jako se udělá seznam věcí a pak se ten film ještě jednou jako projede a nějaké věci se třeba upraví, v ideálním případě. Že? Ale můžete narazit na člověka, který chce mít nad tím absolutní kontrolu a pak je to těžký jako najít nějakého, Dojít nějakého jako. Já mám právě jako na, na mysli kompromisu. nějakého jako Hallowíc, ha, ha, režisera, víš režisera, jako nějaký známý jméno. No, které takhle. si myslím, že u toho furt jako skouká pod ruce a takhle. hodně do toho kecá. Ono většinou si myslím, u těch velkých produkcí zahraničního typu funguje něco jako nějaký zvukový scénář a nějaká zvuková dramaturgie. Což znamená, že už v momentě, kdy ten film vzniká na papíře a ještě se ani nenatočila minuta, mm -hmm. tak už. Jako ten režisér a ten producent toho filmu má představu, jak bude ten výsledný zvuk fungovat i v rámci toho obrazu a v rámci toho celku toho díla. Mm -hmm. Takže když pak ty zvukaři pracují na tom projektu, tak už mají jako nějaké notičky dopředu, a většinou ten zvukový supervisor, což je ten člověk, který jako zodpovídá za tu celou zvukovou složku, je v kontaktu s tím producentem nebo režisérem mm -hmm. a m, vlastně projednávají to. A on jako rozhoduje o tom, jak se to celé jako finišuje. Takže tam probíhá nějaká jako zpětná vazba neustále. Ale ty jednotlivci třeba dostanou jenom úkol, který máš dialogy a musíš je prostě jenom vyčistit a vyřezat tam nějaké věci, co nejsou dobrý. Zjistíme, co se musí přemluvit, co se nahradí. A... Hele, víš, jak to funguje v americké v produkci třeba v Hollywoodu? Protože já jsem si všiml, nebo hodně co vidím, tak je obrovský rozdíl e, ve kvalitě audia. Víš, že prostě v český film, český seriál má fakt na piču audio. Versus americký film. To, to, Já si totiž myslím, nebo někde jsem dokonce i četl, viděl, že veškeré dialogy se dubujou v Americe. To asi není úplně pravda. Ne. Ne. Protože ten herec americký stojí milion na den uh -huh. a kdyby měl jít za milion ještě do studia nahrávat ty dialogy. To se dělá u nějakých akčních filmů a jsou, když jsou to trikový záběry, tam spousta bordelu větráky tam foukají Jasně. na herce, kouřostroje tam jedou, prostě blikají tam nějaký ještě světla, tak samozřejmě to se musí přemluvit. Ale když jsou nějaké vypjaté scény, tak tam se velice dbá na to, aby bylo ticho na place, aby tam nikdo nedělal bordel, mm -hmm. nebo aby tam zavře se klidně, udělá se, jako já jsem tady párkrát asistoval na nějakých projektech a vím, že oni zavřou třeba celou jednu ulici a udělají v objížďku jenom proto, že tam v tom bráku točej, jo, což samozřejmě v Česku na to nejsou prachy, takže možná jo a no, ale, ale rozhodně to není tak, že by se všechno dabovalo nebo že by se dělali všude post-synchrony. Jo. Jako to... Takže ne všude, ale může být, že třeba jako na některých může, být, pasážích... může být v nějakých pasážích se to dělá. čím to dělá? podle tebe je, že americký film má lepší audio než český? Já nevím, jako jestli je to objektivně takhle měřitelný. Jako co je pro tebe to špatný audio? Protože to je dost jako zásadní, jak se to definuje. Protože může to být tím, že třeba hercům není rozumět. A to neznamená, že... Ne, ne, Nebo spíš, jako... jo, že tam slyším hodně. V podstatě ten, ten room nebo prostě to prostředí v tom, v tom mikrofonu. OK. To může být. Jo, že když natáčej venku, vevnitř, tak prostě vždycky slyším ten prostor. Jo. U amerického filmu ho sice slyším, ale přijde mi tak, jakoby byl úplně uměle udělaný. Je takový příjemnější na poslech. To může být za tím, že třeba když točejí v nějaké místnosti, tak mají vě větší budget na to, mm -hmm. aby mohli třeba na strop dát nějaký e, prostě zvukový bari, nebo ba nějaké vlastně věci, které ti roztříštějí tu ozvěnu, pohltějí ti ten zvuk, aby se ti neodrážel zpátky do mikrofonu. Mm -hmm. Může to být i tím, jakým způsobem mají vytvořený Kostýmy, aby tolik nešustili z nějakých materiálů, které nejsou šustivý, takže my se jako zvukaři pak můžou dostat líp blíž s tím mikroportem k tomu herci. Mm -hmm. Tam je jako víc faktorů a všechno se to odráží od toho, jak moc ty složky spolu kooperují. Yeah. A jaký je budget a jak jsou zvyklí pracovat. Že většinou třeba, když jsou kostýmy tady v Česku, tak spousta z nich je z nějakého fundusu a vlastně úplně ty lidi třeba nemají kontrolu nad tím jo, přinesou to tam jako hodinu předtím, než se točí. Hmm. Teďka člověk zjistí, že ten kostým strašně šustí a že to je celý na hovno a že se tam ten port nedá dát. A, ale už není jako možnost odložit ten den že? a točit to jindy. Tak Počkej, to... filmová produkce jako ta česká, tak oni no. točejí na porty? Tak samozřejmě. Fakt? Porty, tak porty se používají prakticky všude dneska. Jako bez portů točit film, seriál, cokoliv, to prostě je nemyslitelný. Hmm. Protože samozřejmě máš velký, velký ruchy. Já jsem si okolí. vždycky myslel, že to je právě ten uh, Mike Guy? Ne, to je boom operator nebo mikrofonista. Mikrofonista, no. že tam prostě je a že všechny tyhle ty věci si prostě jako se nahrávají. No tak jako, jako, jako shatka, mikrofonista ne? to švenkuje a když je dobrý, tak to už venkuje všechno ty dialogy mm -hmm. a pak se třeba použije to tágo. Jo? A tím, že samozřejmě ta produkce se musí zvládnout za nějaký daný čas, tak je někdy jednodušší prostě to vymíchat z toho tága. A ty, je hele, jsou různé taktiky, jak to dělat. Jo? Někdo ti řekne, buď použij sport nebo tágo, někdo říká, já to vždycky míchám dohromady. Jsou a co bys udělal ty? Hele, podle situace. To prostě člověk nemůže říct takhle. No. Že třeba když je fakt to tágo na hovno a je tam jenom bordel a není tam slyšet ten dialog. No, když, když je třeba nahata řeký. scéna, tak tam port nemáš kam dát. No tam ne. No, tak v hambatý scéně většinou tam jako někdo ještě s tím eh, majkem je nad těma hercema. Třeba. No. To mě napadá jediná situace. Nebo v bazénu. No, v bazénu že jo, nemáme ani ty možnosti, jak třeba to vyretušovat. Troufám si říct, že možná v některých eh, že jo, amerických filmech nebo filmech s velkým budgetem obecně tak i funguje to, že ty herci mají na sobě ty porty a oni v ně, v je pak jako vyretušují. Mm. Jo. Postprodukci. Okay. Co, nebo, tvůj, co tvůj no. rep? Ať trošku změníme téma. Jo, takhle. <laughs> Ale... <laughs> to je jump cut. <laughs> to je jump cut, velký jump cut. No. Na to nejsem připravený. <laughs> Jak dlouho repuješ? To jsem se právě dneska dozvěděl, že repuje, takže zneužiju toho. Hele, od dětství tak nějak repu, no. Ale říkám, je to pro mě, to je víceméně koníček, který dělám pro svoji vlastní potřebu se vypsat z nějakých mrdek, nebo mám nějakou představu, tak to jako napíšu, dělám track a teďka dělám fakt jako úplně jednoduchý easy věci většinou někde čornu nějaký starý instrumentál, který se mi zrovna líbí, napíšu do toho pár e, rýmů a pak to nahraju během prostě, já nevím, čtvrt hodiny, půl hodiny to mám hotový, hodím to na YouTube a kašlu na to, jo, že to mám hmm. píšu jako jaký skicák, myšlenek. A dáš to jako, že veřejné nebo neveřejné? Jo, veřejně, no, mám to tam hozený, whatever, ať se to pustí, kdo chce, ale někomu to necpu, nesnažím se nějak jako e, pimpit prostě je to čistě jenom pro zábavu. Ale tím, že jsi uh, zvukař, no. tak můžu očekávat, že máš tam dobré audio. Já mám tam prostě svůj zvuk, no. Mám rád prostě nějaký zvuk a ten dělám, jo, že jako nejde mi o to nějak jako sledovat trendy a dělat jako new zvuk, spíš s, mám rád takovou autenticitu. Mm -hmm. Mám jako preamp na majku, který si vždycky trošku ještě voholím, aby to bylo trošku řezavější, takový jako. Vost... Líbí se mi nějaké zkreslení. Mm -hmm. A každý má prostě jiný přístup, že jo? a já to dělám tak. No, no, a no právě jako s jako mi právě napadlo, že uh, takhle, já jsem kdysi uh, dávno, všechny videa už jsou staženy z YouTube, taky okay. rapoval. jo. <laughs> a Pamatuji si svoje audio. No. Jak, jak, jak znělo. Hoci to bylo v nějakém jako Home Made uh, studiu udělaný, co měl kámoš, což dneska už má studie pro jo. televizi, tak uh, na tom začátku, kdy i on začínal, tak to audio bylo jakože slabší. No. V uh, dnešní době a nebylo tolik ani možností, uh, jak máš dneska. Mode. Já zase letadlo? nechci úplně uh, air, letadlo, já nevím, co se může dít. Přesně tak, ale zase na ale dneska mi přijde, že ty možnosti jsou mnohem větší, mikrofony jsou mnohem levnější, yeah. lepší kvalitě. Tohle stojí 80 euro bez daně. Mm. Amazon. Thank you. Chápeš, pecka. No. A já jsem že když já jsem řešil, že kolik stojí mikrofon a hen tam. No, to tak to, bylo to nebylo před tím, deseti no. lety, patnácti lety to bylo úplně někde jinde. Za prvý, a za druhý si myslím, že, že jo, kdy, záleží, jaký typ repu člověk dělá a ne vždy je důležitý ten jako špičkový zvuk. Mm -hmm. spousta tracků, které lidi poslouchají dneska, jsou i takový trošku prostě amatérský, ale tím, že nesou nějakou myšlenku, tak jsou v, jako vtipný uznávaný těma lidma v té komunitě a úplně jako sázet jenom na dobrý zvuk, není jako strategie. Ne, to je jenom ča, je jako jedna složka z toho jo. celého jako, Tam, kde... receptu na úspěch v vozovkách jako jo, ale hlavní úspěch je ten nápad a nějaká jako virálnost. Úspěch Prope znamená, že to je track, no. který, který se líbí pár lidem, Jasný. alespoň, jo. a je to poslouchatelný jo. od začátku do konce. Jasný, no. Neúspěch je, když prostě ten track máš z toho chutí jako po deseti vteřinách vypnout a ještě litu ještě těch deset vteřin. Rozumím. tak Co jako byl každý definujeme, <laughs> <laughs> každý definujeme ten úspěch nějak jinak, ale rozumím. No, Můžeme za ale úspěch jako úspěch definu úplně zase ně, nějakým. No, A jako... teďka jenom definu to, co jsem jako chtěl definovat. Jasný, no. <laughs> Rozumím. To, <laughs> to, je, to je dobrý. Ja, úspěch je úspěch. Přesně. Takže, takže vlastně, Reb, pro tebe taková, takový výlev, taková uh, self-terapie? Taky to může být terapie. Ale pro mě musím, to byla že... terapie. Pro každý, jo Pro každého. Jako pro mě je to asi takový terapeutický rimes. Jo, jakože úplně mi nejde o to vytvářet si nějakou, nějaký alter ego úplně. Nemám proto nějaký vlohy, abych jako se stylizoval do nějaký role. Jako chápu ten princip, vím, jak to funguje, ale není mi to blízký. Takže většinou jako ty věci jsou takový spíš uh, niterní jako země. Uh -huh. No. Uh, co sleduješ? Českou scénu, slovenskou nebo zahraniční? sem tam si něco poslechnu. Ale jako nejsem zažraný do žádného Ani žánru. žánru v dnešní době. Ani ne. OK. Ne. A co jsi poslouchal teďka naposled? Hele, naposled. Počkej, to se kouknu. Ne. To se mrkni. Kde to ne. máš? Na Já to na Ale objevil jsem, kámoš sdíl na Instagramu nějaký storíčko a objevil jsem tam týpka takovýho nějakýho takového jako poloschizofrenního repera. <laughs> A to mě docela jako by zaujalo. Český. Ne, ne, americký. Ale whatever, já ti pak třeba pošlu, co okay. to je. Kdy... Když tak to Tady hodíme. to bude. Když tak to hodíme. Jo, jo. Jakože to mě přišlo zajímavý. Ale jinak já si furt starý věci, který mě baví, poslouchám funk, soul, jazz, klasickou hudbu. Mám prostě takový jako soubor hudeb, který mě baví mm -hmm. a ty poslouchám z toho amerického nového stylu. Uh, poslouchám Grizzeldu, což to to jsou z, z Buffalo, tak, takový trio. Jo, Je tam Benny the Butcher, je tam Conway the Machine, pak je tam uh, West Side Gun. A, jo, to poslouchám. Pak s nima trošku spolupracuje Rock Marciano, který je z New Yorku zase a jako specifikuje se ten styl tak, že často repuju do takových jako pomalejších beatů, které jsou postavené na samplování a není tam moc přidaných prvků. Že to uh -huh. je jistě třeba loop, nějaký úplně jako ten prapůvodní styl repu, yeah. v tom, že máme nějaký jako čistý loop, který je nějak hezky vymástrovaný a do toho ten jako rapper pokládá nějak ty, ty svoje rýmy. A už je to takový rozvolněnější forma. Prostě. Jo, že vlastně to je v podstatě takový návrat ke kořenům, řekl bych, U, no, kde šlo o texty. Jako de, primárně o text, dneska no. Mně přijde, že ta audience, ten konzum, co papá, to, co dneska se tvoří, myslím teďka konkrétně česká scéna, tak uh, žerou prostě tracky, které mají texty úplně vohovně. Uh, jako o ten text někomu nejde, že jo? Někomu jde o ten jenom vibe a chce vibe do nějakého trapového beatu. Že jo, a je to jenom ta hypnoza, a je to zábava. jako Nic proti tomu, že jo, každý má rád něco hmm. jiného. Ale pak je ten rap, který je postavený, um, jako vlastně se to tolik ani neliší, jestli devo ten text nebo ne protože si myslím, že jako ve výsledku jde o tu personu v tom repu a o, o nějaký ten svět, který ti ten reper jako ukazuje. To jo, to jo, to každopádně. Je to jako umění, každý jo. maluje trošku jinak. Ale každý... někdo, někdo, ti bude vyprávět příběh, detektivku a někdo ti prostě bude abstraktně jenom házet slova. Jo, a ten... Nebo generátor náhodných slov, jo. aka ego. <laughs> Whatever, nebudu disit. Ne, tak... Jo. Ne, rozumím, ale Dobře, bych náhodou se stal slavným někdy. Ne, ne, <laughs> Jako, hele, ať, jako já už jsem, jako měl jsem tu etapu v sobě, že jako každý, kdy posloucháš jiný reper, říkáš, že jsi chtěl. Sračky, já bych to dal líp. Ale pak si řekneš, hele, podívej se, jako, buď budeš kritizovat, anebo nabídneš alternativu, víš co. A když neumíš nabídnout alternativu, tak si nech svůj kritiku pro sebe. No jasně, a to no. nebylo jako... Řešený. No já neříkám řešený. jako na tebe, ale obecně, jako že se jo. nesnažím ty věci moc jako kritizovat. Jako můžu říkat, že mě to třeba nebaví a neposlouchám to, nevyhledávám to, mm -hmm. ale chápu, že pro někoho to může být naplňující. Hele, na YouTube se říká, takové ty kurzy pro YouTubery, no. že audio je víc než obraz Jo co si myslíš ty? Když si projíždíš nějaký YouTube videa, třeba tutoriál jak co udělat, no. tak dokážete odradit. Samozřejmě, no, špatný. Sice tak... se má dobrý informace, hezky to natočit, ale fakt na hovno audio. Tak... Jestli je audio úplně na hovno a chceme informativní zvuk, ten zvuk musí mít nějakou kvalitu v tom, že nás jako zaujme a že, že nějakým způsobem rozumíme tomu, o čem tam ten člověk mluví. A, a... Yes, yes, já si to nechám tady pro sebe. No, ale jako jo, co se týče těch videí na internetu, si myslím, že v oboje ty složky, jak zvuková, tak obrazová, musí hlavně být správně informativní. Jako musí ukazovat to, co člověk potřebuje v těch tutoriálech, že jeho největší problém je, že ho zapnete. Jasně, ale, no. ale co, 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 co tomu člověku spíš odpustíš? Když to nemá ve 4K, ale má to v 720, nebo když to má totálně ozvěnu a fakt to dělá přesně no, tak, Když to má mikrofón. na hovno zvuk, tak to prostě nechceš. Tak to nechceš to nikdo nechce. Prostě jako zvuk, kde je zvuk jenom v jednom kanálu, třeba v druhém není nic, jo, tak je to prostě whack. Takže audio je, když je posrané audio, je to horší, než když je posrané Určitě. obraz. Určitě. A možná i kvůli tomu, že to audio je cenově dostupnější a určitě jako snaží mít dobrý audio na nějaký úrovni, která už je jako poslouchatelná. Vy z moje první podcasty. <laughs> <laughs> než než prostě, než prostě mít jako vyšperkovanou kameru, že? Mít hmm. vyšperkovanou kameru znamená prostě mít světla, mít uh, odrazky. <laughs> mít, mít prostě mít jako dobrý formát, mít dobrý sklo. Je, je tam prostě daleko víc faktorů si myslím u toho obrazu než u toho zvuku. To ano. No, takže takže si myslím, že každý, kdo chce dělat videa, tak nejdřív by se měl zaměřit na zvuk a potom až řešit kameru. Vtipně je, že většina lidí, co tvoří převážně na YouTube, tak k audiu se dostanou až v nějaké fáze. Víš, že prostě kamera Pratři... chce prostě hezky. Já taky vycházím ze své vlastní zkušenosti. Já jsem chtěl prvně chytit kameru a vědět, jak se co nastavuje, osedlat si tuhle disciplínu. No. A když už jsem trošku, jako mám takovou tu že ok, už vím, jak šáhnout, jak to udělat prostě s obrazem, jak to nasvítit, no. což tohle není úplně špatně nasvícený, ale může to být samozřejmě lepší, ale to nevadí, tak až pak jsem se začal fakt věnovat tomu audiu. Jako jasně, na začátku nějaký ty, ty basics, aby to bylo poslouchatelný jo. na ty totálně minimální úrovni, ale až teď jsem začal fakt reálně řešit, se bavíme poslední měsíce, audio. Jakože učit se fakt s tím zvukem, jak to uh, upravovat. OK. Ale až já ne, po dvou letech. No tak práce, protože, protože většina lidí je zaměřená uh, vizuálně na ten svět, mm. Že? Ale není to nic, jako není to rocket science. Prostě, jako, a není to tak drahý si prostě koupit port. V podstatě to no. není, protože no záleží, jaký port. No tak dneska jsou i nějaký úplně easy, levné varianty, které třeba z něj na ale pořád je to třeba lepší než zvuk. Jako... To si člověk musí prostě vyzkoušet. Mm. No. Ale že jo, je dokázaný, že když ten zvuk je jako na tak to i kazí eh, tomu divákovi ten dojem z toho obrazu. To je pravda když si poslechnete film, který vám přijde ze střižny a jsou tam různý přeslechy a různý šustěný portů, tak je to takový, a člověk neví, na co se má soustředit. A pak, když se to vyčistí, pěkně zahladí ten zvuk, tak najednou je ten obraz i pro toho člověka jasnější. Protože ty smysly ano. máme v tom mozku nějakým způsobem propojený a ten, to, ten, mozek jako si spojuje částečně to vizuálno s tím jako audio, audiem. Jo. Já si dokonce myslím, že i u filmu je víc, mnohem víc, důležitější zvuk. To si, já, jako takhle, zvukaři by to řekli. Já, Těžko to říct, zv... když byly němé filmy, jo? Právě. Tam je zásadní rozdíl, který je, že vlastně obraz jsme schopni vnímat i mimo čas. Nebo jako vždycky všechno vnímáme v čase, ale jsme schopní prostě tu informaci vstřebat z toho obrazu celkem rychle a udělat si představu o tom, co vidíme. Mm -hmm. Když to u toho zvuku potřebujeme víc času na to, abychom si vcítili do toho prostředí. Třeba. Yeah. To je zásadní rozdíl. Takže ten čas je určovaný zvukem. To si může člověk ověřit, že když se kouknete na grotesku, je to všechno zrychlený. A, a vlastně ty zvuky by se tam ani nevešly. Mm -hmm. jo, že to je prostě třeba zasekaný nebo je to, nebo je to, je to, prostě puštěný v nějaký větší rychlosti a je to vtipný samo o sobě a ten zvuk tam není tak důležitý. A když je zvukový film, teďka mě třeba napadá jako příklad, na kterým by si to lidi mohli ověřit, tak to je film Zvětšenina, jestli ho znáš, Antonioni. Zvukový film. Jo, je to zvukový film a je to o fotografovi. Uh, je tam velice málo hudby. Hudba je tam vysloveně, není tam žádná scénická hudba, jako nějaký mm -hmm. orchestr, hrajou tam jenom jako nějaký kapely té doby. Je to film někdy ze 60. 70. nějaký takový přelom, já teďka nevím. Ale je to taková jako takový thriller, dejme tomu, a je tam hodně tichých pasáží, kde není žádná hudba, je tam jenom třeba šumění listí v parku, nebo tak, a tam si člověk uvědomí, co ten zvuk jako je schopný dělat mm -hmm. a co se dneska moc nevyužívá. Tím, jak se doba zrychluje a zrychluje se i ten střih a ten film musí být co nejvíc jako co nejvíc nás musí stimulovat. Ale, ale víš, to je? Je to tím, že prostě tady se ti tvoří obrovská generace lidma, co mají ADHD. <laughs> že ti udrží 15 pa, pozornost, víš? To je digitální demence. To není ADHD. <laughs> ne, to je prostě, že jo, lidi jsou... To je zase další úplně jiný topik, ale... Nevadí, pojďme do toho. Co ne, ty Ariusy a TikTok? Ne, to nesleduju vůbec. To je droga na... To je opiat, nebo to je, to je prostě droga. Jo, člověk potřebuje dopamin a ty receptory jsou nastavený dneska u těch lidí, ty dopaminové receptory, prostě na tím způsobem, než byli dřív. Člověk chce všechno hned, teď potřebuje prostě... Rychle majky, rychle kamery, rychle no, všechno vybudovat. sledovat a furt se zásobit nějakou jako dobrou náladou, kterou mu dává ten jeho mobil, který má v ruce. Že? Kde ho máš? No, mám, ho schovaný, <laughs> mám ho schovaný tam, abych na něj měl. protože jsem tady, teď a tady. Máš to taky tak s telefonem? nebo Jak to máš vlastně s telefonem? Jsi schopný ho zahodit a víkend o něm nevědět? Nebo Hele, taky si užíváš tuhle drogu. M, byly časy, kdy jo, teďka to omezu. Omezil jsem to razantně tím, že ne, nepoužívám Facebook, mám jenom Instagram. Ne. Je tam, je, tam. je tam na začátku. Nice. Uh, takže jedině to. A občas na něco kouknu ale už to vůbec nečeku nečekuju takovým stylem, abych jako jezdil prstem prostě čtyři hmm. hodiny, až mám křeče v ruce. Ne. Já jsem si tě zap zapomněl zeptat úplně na začátku na věc, co se ptám úplně všech, no. protože to je úplně jedno, co ten člověk dělá, vždycky se dá otázka tak napasovat. Hmm. Tvoje první placená zakázka. Tak to si nepamatuju už. Vůbec? Ne. Oh, já to nevím. jsem oh. A většina lidí si pamatuju jako úplně první prostě keše. Já ne, já jsem to moc nevnímal nikdy. Jako asi první kšeft byl pro TV Barandov, co jsem něco točil, úplně z začátku, jako nějaký asistent. Byla nějaká soup opera. Mm -hmm. To bylo asi jako první, jako, ale i tak předtím jsem dělal nějaký menší kšefty, myslím. Možná z začátku jsem je dělal. To můžeš říct, Uf. to můžeš odločit <skrét> na doba. Ne, ne, tak whatever, víš jak, takže. Takže tak, takže si to moc jako nevybavuju. ono to vykrystalizovalo tak přirozeně z toho, že to člověk hmm. dělá na té škole, dělá to zadarmo a pak mu za to třeba někdo něco dá a takhle, no. Tohle je právě super na tom, že, jo, co se týče vlastně těchto jako daní a podobně, tak mě vždycky zajímalo, to jsem si zapomněl zeptat, a to se zeptám v soukromí, okay. uh, jestli holky OnlyFans uh, platí daně. OK. Jestli mají úvěřivnost na to, víš. Já nevím. Protože chodí ti do každý měsíc, pravidelně. Takže tam by jako nějaký účetnictví nemá, ta živnost by tam měla být. Okay. Otázka teďka jako moje, spíš jako interní, tak no. jako do vzduchu. Kolik z těch holek má živnost? Já nevím. Já, to... Já taky Já... nevím. Ne, je to je jako otázka tak jako. Jo, okay. do, éteru. do pléna. do pléna. Já to moc nejedu. A... Nebo respektive, vy... proč mě to ne... vy, vy toho? No. Uh, váš názor napište do komentářů. Jestli holky, co se živí OnlyFans a pod Patreonem a podobně, jestli platí z tohoto dáně, jestli mají živnost. Asi mě nezajímá daně, ale jestli, jestli mají živnost podle vás. OK. <laughs> Dobře. Ještě mi napadla nějaká věc, jako, že bych to mohl pokračovat tom, ale už bych rostoval kam. <laughs> <laughs> Hele, to, no, to je asi na každém, co chce dělat. Whatever. Jak jsi se dostal, jak jsi se dostal k Petrovi Kubelíkovi? Petra znám uh, přes jeden projekt, co dělal můj kámoš, takový s, s tématikou pána prstenů, mne se to horno. Nedělal na tom i Artur, co jste se před chvilkou potkali? Netuším, Netuším. ale Kubelík tam dělal hudbu, takže toho znám přesto. Jo, no. OK. To taky říkal, nějaký, já jsem zase neposlouchal. To jsem přestal. <laughs> většinou doma, že uh, vypnu na chvilku. OK. Máš přítelkyni? No. Stává se to taky, že občas vypneš a fakt nevíš, o čem mluvila? Ne, no, já jsem, já poslouchám každý slovo. Já taky. Ale občas. <laughs> tak, mám, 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 toho, víš, co, když mám toho uh, v palici hodně a ještě nám něco dodělaného, tak už přemýšlím, ještě bych potřeboval udělat, tohle, zítra udělat tohle a skládám si diář v hlavě častokrát. No. Tak prostě uh, v, tich, v tu chvíli, když na, na mě někdo něco říká, mluví, tak občas prostě vypnu a nevnímám. Ale to z těchto důležitých pracovních věcí. Co jsi říkal? Ne, jsem... <laughs> no, no, jo, tak... Ale ne, já myslím si... Já s tímhle nemám problém úplně. Myslíš, že to je problém, jo? <laughs> ne, no to je... Shit. Nebo je to proces. <laughs> že jo. Každý, každý, máme nějaký své mouchy. Je to tak, je. je to tak. Kde se vidíš za dva roky? Máš to nějak jako ale Máš nějaké jako, cíle nastavené, co bys chtěl jednou, až budeš velký? to nechci říkat asi na. Nebo až ti bude 30. No, jako za, za, tři měsíce, ne. Za, pff, za chvilku. za Čtyři měsíce. Nebo necelý čtyři měsíce. OK. Hele, já nechci moc asi mluvit o tom, jaký mám cíle, no. Protože čím víc člověk mluví o svých cílech, tím se mu zdaluje víc, protože No. To je možný. Ale máš něco, co jako do třicítky bys si jako chtěl splnit? Nebo něco, co jsi chtěl a už teďka víš, že to nesplníš do 30. -ky? Asi ne. Ne? Ne. Všechno se mi podařilo. Ne. Cíle. Já jsem teda upřímně měl ve třiceti uh, představu, že minimálně budu vědět, kdo bude... Uh, minim minimálně budu si myslet, že vím, kdo bude matka mých dětí. To mi nevyšlo třeba. Okay. Tak jsem si to prostě posunul na 35. Cajk, pohoda. <laughs> Rozumím. Hele, důležité je nechat věcem přirozený průběh. Moc se nestresovat tím, co by mělo být. Je to, co je. Přesně tak. Je, tak. A jako... to je přijde jako úplně kouzelný závěr. Jo, OK. Nice. Taková ducha plná myšlenka. Přesně tak. Takže... Takže si ti omlouvám, že jsem, ti po... že jsem posral první termin. <laughs> ne, nah. Co to se stane. Aspoň jsem se prošel Prahou. Jo? No, není to. Tak. Ale tak druhého jsem si zaznamenal do diáře. Yes, yes. Ne, to vždycky na poprvý, že jo? Takže, whatever. Přesně tak. Díky, že jsi tady byl. Rád jsem. Je, yeah. whatever. Yeah. Rád jsem whatever. tě viděl. A díky, že jsi to dokoukal až sem. Díky, mami. A, díky. <laughs> Ještě zdravím Ultravagant a UV -Hauf. Whatever. <laughs> cool. <laughs> Ahoj. Peace.